Takže zdravím vás u druhého dílu z našeho let's playe ze hry Minecraft 1.8.1. No nic, jdeme na to. Pokračuju přesně tam, kde jsem skončil a nic, vytěžíme si nějaký dřevo a pomalu se začneme dělat základní baráčky. No, základní baráček, takhle jsem to chtěl říct. Jednou věcí se vám přiznám, že tady teď na začátku ten baráček bude vypadat hrozně, protože jablíčko, tak to hnedka spapáme. Zasadíme strom. Co jablíčka, strom. No, to bude stačit 25. Hele, dýně, to se hodí. Nejsem jistý, jestli z koně padá maso, ale můžu se podívat. Buď z něj nepadá nic. Stůj. Kůže z něj padá. Vás taky ještě pozabíjem. Že by z každý, jako vlna, že by z každý padalo ovce taky jedno maso. Tak co, padne z tebe maso třeba? Ne, padá jenom kůže. Ale tak můžu si udělat konečně koňský brnění. No, já jsem hrozný, já zabijem malý nevinný koňátko. Koňátko. Hříbě jsem chtěl říct. Ale tak je to jenom hra, v reálu bych to nedokázal. Už můžu helmu. Mám 9 a potřebuji 24. Už mám 14. Tam jsou sugarcane. Ano, sugarcane. Tak, teď si zabiju ještě koníka. Mám 12. No, což... Až se vrátím zpátky k tomu lesíku. A se od něj se zabydlím. Ano, to udělám. Přesně to udělám. Ano, takže asi zhruba někde tady se zabydlím. Tak já si to tady začnu nějaké čistit. Prasátko. Také naberu semínka, protože
můžu začít pěstovat. Tak. Teď. Tak já teda začnu. Tam si sem crafting table. Vezmu dřevo a jo, udělám si pec. Tak si popeču masíčko. By se mohl napapat. Cooked mutton, nebo mutton. Nevím, jak se to čte. Tak, a začnu si stavět baráček. 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Nevím, do které strany to mám táhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jasně, tak lopatou vykopu dřevo. 2. Cože? 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Tady také skopu, abych měl na stejný úrovni. Tak. Tak jako. To vykopu hezky. Tak, ano. Ano. Šup. Také truhličku. Šup, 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 šup. Šup, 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 šup. Také dřevo si vezmu. Ano. 4. 1, 2, 3, 4. Jo, budu mít také dvojitý dveře. Počítal jsem to dobře. To je také hezky odkopu. Já mám kytičku. Já vlastně to si vezmu. Asi z ní šedý barvivo. Šedý barvivo a s šedým barvivem si můžu obarvit brnění. Tady je 12. Si vezmu šedý. Tak, no to jsem fešák. Nebo podle toho skinu spíš fešanda. Můžeš spát v noci. Nebo spíš můžeš spát jenom v noci. Určitě nejsem jediný, který si někdy přál jen takhle lehnout si do postele a hnedka v tu chvíli spát. Znáte to, ne? Prostě ležíte, nechce se vám usnout.
a říkáte si, že byste prostě nejradši jenom zmáčkli čudlík nějaký a spali. Tak kdyby to šlo takhle jak v Minecraftu, tak jako to bylo pěkný. Mám 16 dřeva. Mám tady ovčí svět, ale místo ovčího světa by se mi teď hodil. Aha, já mám těch kytiček víc, tak asi obarvím rovnou i boty. Ano. Mám boty. Já mám boty, nové boty. Tak. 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 Jo, cože? Teď si udělali troje dveře. Co budu dělat já s jedněma dveřma? Tak to tu dřív rozhodně nebylo. Stojí natěžen také písek, jako pěso. Ano, přišel jsem o lopatu. Tak. Tohle si jdem jakoby druhou sadu. Tak. Tak, dám si s tím dělat nějaký to železo. Teda nějaký to sklo. Protože neuděláme si barák bez skel, že ne? Tady z toho, takhle bych si tady mohl z té vodičky udělat políčko, když už o tom tak přemýšlím, ale to je o úroveň níž a to je dost na nic. Tak. Moment, jestliže tak to je 20. Mít zhruba více tak skla něco. No, 8. Plus. Moment. Ještě 8 kousků písku, jestli umím počítat. Ale na to bych se nespoléhal, že umím počítat, ale... Počkej, v půlce... Tak, no nic, takže tímhle se s vámi loučím z druhého dílu a doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak zanechte like, dejte koment, případně odběr a majte se.